Za streamu živě. Bude to teda nebo ne? Hrát. Počkej. No, Honzo, už to jde. Už mi to běží, no. Asi to jenom přetáhnu na ten druhý monitor. Jak celou už máš? Na obrazovku. To mělo běžet, ne? Čendes. Já už to píši. Vidíš to? Jsem ti přehl scénu. Jestli, co jsem ti tam napsal, nebo ne. Jo? Kurva, je ten chat zmizel teďka. Já bych ho tady někde měl mít, ten chat, ale... Je zmizel normálně, kámo, zase. No to je jedno. Dej tam to CSko. No tam to CSko. Už tam jsem. Já, mě pozvi. Honza streamuje Kim. Koukni se na to, co jsem ti poslal. Pane CS, kope pro turnaje. For fun, Biggie cripple. For fun, Biggie cripple. Ale ty jsi mi poslal, vole, link na to, abych mohl já streamovat, víš? Ty jsi mi neposlal link na to, na jeho stream. Pozor, na ověření účtu. Jo. Jo, jo. Jo. Tak nevím, jak se to dělá. Ne, než na ten stream, tady ale prostě skopilovat link. Tady, jak pošlu nahoře, vole, máš link, ne? To mi pošli. Jo, počkej. To musíš přes čedu, napište mi, čedu, jak se jmenuješ na ten, Já už jsem to poslal na Messengera. Jo, já už to vidím, odběr, já mám u tebe odběr, ty rota. Tak jsme dřív streamovali, Denny. Jindo, pošli tady mě. Ty vole. Máš jde ten Biggie nebo ne? Jde ne. Nejde. Jak to že ne? Ale máš tam něco špatného s mikrofonem, Honzo. S mikrofonem? Jo. Nejde. Jak to že ne? Ale máš tam něco špatného s mikrofonem, Honzo. S mikrofonem? Nemá, vole. Jo. Nejde. Jak to že ne? Ale nemá tam něco špatného s mikrofonem, jde ne. S mikrofonem? Myslím, že to šumí. Ne. Ale nemá tam nic špatně s mikrofonem. Ne. A teď je to lepší, Denny? Tak jsi s tím nic neměl. Ne. A furt slyším kámo něco dokola. Že od tebe z toho ozývá, vole. Já si myslím, že by to mělo být lepší, ne? Jo, už to, ale předtím tam bylo nějaký to šumění. To je možný. I když si nemluvil. Trošku musel postumit, aby to bylo lepší. No dobrý, tak jdem hrát. Ačkej, ještě si tam můžu... Honzo, pojď do lobby. Chceme být v pohodě. Snad ten ping bude dobrý. Jdeme ve třech, nebo jak? Tak ve třech. Ničeho ne, já se nepůjdu. Jdeme ve třech. Já jsem rozsekal skleničku.
Ten týpek, jak jsme se hráli, jak jsme říkali, že zaple, jak mi napsal, jde cheaty not working po novém updateu. Jo. Takový ten, jak se říkal, že si vypadá ta hev v reálu, tak je to docela mašťák. Ten global, jo? Ne. Čo? Furt, jak říkal, vole, že za tebou a takovýhle. No, Titan. Jo. Tak ale ať nechodí Titan. No, tak ať vypadne. Hodinu. Ty vole, tam ty nejdou. Koprové. Kdo, Lukáš a Kopro? No. Nevím. Co mám zapnout? To ale to stačí napsat do konzole ping? Taky vyjede. 310 kámo, mi to ukazuje. Tak si vypni to, ne. Co máš z pozadí zaplý na YouTube, to bylo jakoby internet. Když tam máš YouTube, jak si to vypni. Já zkusím snížit ještě ten bitrate, ale... Tak jdeme ve třech, nebo jak? Já ve třech nejdu, kámo. Tak mám pozvat Davida. David, jdeš rád nebo ne? No, tak jako jestli... Dáme louto. ...jestli je volno. Tak dělej ale. Máš stažený lolko, Čendo? Jo, mám to 20 minut, bá, nejdu lolko. Jak 20 minut? No, vole, 5 her mám 20 minut, ban. Tak po CSku dáme louto. Čau, mě se nechce čekat kámo půl hodinu, ale nečekáš hodinu. Právě, že jo. Se pořídit lepší net, no. Pozvěte někdo, vole, někoho do píči. A to startnu ve čtyřech. Přišel nějaký Emon.cz, vůbec nevím, kdo to je. To je Máša, vole. To je Máša. Jej, ty pičo. Nemáš spát už, Mášo. Pošli mi ten stream. Normálně nemo... Co jsi za rank, Mášo? S jedním klukem. Ze streamu, víš? A co jsi za rank? Silver Elite. Hej, Denny, mám to za Silver Elite, nebo ne?
mě se tam ten chat chvíli ukazuje a pak tam není. Ale kámo, tak si to YouTube vypni, kámo, jestli budeš mít ping. Já to budu mít na mobilu. To jo, já nemám YouTube, kámo, já to, jak to mám na tom Streamlapsu, kámo, tak tam by... To není tím, že to má zaplit to YouTube i to. To prostě mu dělá takhle ale to streamu. Já o tom pingu, to už jsem snad udělal. A já mluvím o chatu, že nevidím, a tady by to nikdo měl. Tak počkej, schválně, kolik ti bude ukazovat ping, jo? Jako mi ty fejmy nedropujou, tak by to mělo být dobrý, vole. No, je to, jako mi to běží normálně. Čendo. Čendis. Jo, dobrý, tak pan poslední, aby jsme potřebovali docela. Můžu mít kámo Silver Elite, jestli chcete. No mě to jedno bylo, ale to... Já tady nikoho nemám, přátel. Já navíru, napíšu Davidovi. Kterýmu? Davesu. A on půjde, vole. Hraje GTAčko, no. Třeba nevidím ani aktivního. Nehraj GTAčko, sečíš, rozklikneš přátela. No to jo, ale... Já to nevidím, ani online víš. No vidím, že hraj GTAčko, jsi ti odebral s přátel. Jelul. Ještě nehrajeme máš. Hej, ty proč kámo ty to? Ty si čti vole komentáře, já to nebudu číst. Co jsi si říkal Čendis? Že si čti komentáře. Já to budu číst. A hned na to budu nadávat, bude, mě neseru. Mobil do píči. Honzo. Já mobil mám. Jo. Já mám mobil dost daleko od sebe. Já taky. Já tady nemám vůbec. Mě to třeba chat vůbec neukazuje. Mášo, chceš jí hrát nebo ne? Čendo, jak se tam jmenuješ? Počkej. Dej kružička. Ano, streamuješ to přes můj kanál, víš, takže... Trošku sobet, protože mám ještě 24 hodin pauzičku. Nemůžu streamovat přes svůj kanál. Zatím. Tak řekni, jestli chceš jít hrát, Mášo, nebo ne. Čendo, jak se jmenuješ, jak to máš na tom kanálu? Nebo jak se tam jmenuješ? Chceš nějak růžička normálně, vole. Prosím tě, pošli mi to na TeamSpeak. Já co mi... Silver jedna oči. Je Silver jedna, tak... Ty pičo. Komplimace. Nebo někdo pošlete mi na TeamSpeak to. A máš Prime nebo nemáš jo? Když bude mít Prime tak easy, ale prostě. Prehraje s kamošem to GTAčko. Co to je? No radši nic máš, neřeš to. Hej, David, ty... Čendo.
No. Jsi hrozně potichu na tom streamu. Není jako Radul? Ne, je hrozně potichu. Jsem potichu. Jo, my jsme tam, no, my jsme tam slyšet víc než... Aha. Já vás můžu stlumit jako, to nedělá problém. Jo, na stlum a sebe se stlum. No, já jsem se dal na full a vás teďko musíte říkat, no. No, tak na kolik se dal teďka? Já nevím, to záleží na vás, jak se uslyšíte. Nevím, to na tom streamu spíš celý TS-ko, aby si se stlumil, jakoby. Jo, to asi ano. Celý TS-ko? No, vpravo dole to uděláš. Já vím. Ale musíš být. Protože chceme hrát CS-ko, Mášo, víš? Dal jsem si vás, not Fortnite. Dal jsem se vás na 50, TeamSpeak, jo. Takže jako... No. Jo, teď to je dobře, teď to je správně. Jo, dobrý. Tak, jo. Okay. Danny, prosím no, tě, pošli mi Danny, prosím tě, ten stream, odkaz na to. Pošli to do jo. TeamSpeaku třeba. Jo, díky. Já si to hodím, abych taky moc čistý komentář, jak si to hodím na druhou obrazovku. Nebo na tom, tom se mi to neukazuje. Hej, pozvěte ještě někoho, nebo to startuje ve 4, mám v píči. To asi tomu dáme svoje, nemá? Sál hraje s kámošem, GTAčka. Hodím na druhou stranu, šup, easy peasy. Napsal mi Lukáš, kámo. Ne, kámo tam furt. Jo. Emo, to je ten Máša. A čo mám teďka byl chtít oba dva, vole. Čendis. Co? Emo... Emon... No. Je Máša. Já jenom abych se ujistil. Tam furt píše, jak chci hrát tak. Kouká pět lidí, hoši. A to jsme my. Ale už bychom mohli startovat, no, jako, neříkám nic. Jestli jsem to... v nějaký skupině, tak to tam hodím. Vím a uvidíme. Tak já už ani nejsem. Já jsem, ale tak já to můžu jakoby to mal zkusit poslat do nějaký skupiny. Pak ještě stejně budu muset čem dopořešit ten, jak se to jmenuje, ten druhý monitor, jak jsem ti říkal. Tak ho vezmem, ne? Já bych ho taky vzal, nechci tak. Prosím, vole. No, vezme Mašu. Ano, silver jedna hoši. To nevadí. Hej, jedna. Co? Pošli mu se smadl do nás potahal, vole. Požijem. Tak mu to pošlete vy, ale... A jak asi... Mám mu to napiš do chatu. Že nemám. Do chatu. Pojď 200 milionů. 200 milionů, ok. Tak to bysme streamovali každý den, hoši, teda jako... Money. Asi tak, no.
a ta čendo, ta kvalita toho streamu je dobrá, já si myslím. Jo, je to na pohodu. Jenom ještě pořešit to. Co? Asi. Já pošle to mi to video, ale prosím. Ale mi se mi líbí. Co? Ty to, jak tam máš to new follower, top donation a new donation, no. To máš dobrý. Já. To je ten přes ten Streamlabs, to je tam automaticky, to jsem si akorát stáhl. Jo. To je mrdy, no. A ještě jsem potřeboval nějakou věc tam vylepšit. A to je zvuk. Ale tak to se udělá později. Jasný, no, to časem. Ale... Dneska je to taky na rychlosti. Jinak to, jinak jako na pohodu bych řekl. To je dobře. Já třebu hlavně vidět ten chat, takže... Uvidíme ještě, jak pojede hra, to jsi ještě neskoušel, veď? Hra by měla běžet v pohodě. Jak, když nebude ping, tak to poběží tak v pohodě. Tak si to lok... No, když tak si to lokni na nějaký FPS, aby se to tolik nezal, víš co? Asi na těch 150 bych si to lokal nejspíš. No, třeba. Když se tam na 120. Ale, ano. Tak co? U to trvá na to. Ale už se napoj, bole, jak se jmenuje? Máša, nebo jak mu říkáte. To je důležitý, že běžíte, hlavně ta grafika toho videa, že běží dobře. Jenom se mi nelíbí, jak mi dropujou ty FPSka toho videa. Ale to nevadí. Jak to potom změnil? Můžeš mi tam pak hodit nějak moda nebo něco? Kdyby to šlo, nějak by to mělo jít. Máš to na druhý obrazovce? Mám, no. Už to nějak. Hodit ti moda. Jak to nejde? Okay. Šup. A vždycky když to, když ti sjet se jakoby na plochu, tak to. Tak chat, ty si jde mi tady. Ale to stejně musí to udělat čenda. Protože já nejsem přihlášený na tom tom, takže... No hele, Emon už je tamhle. User joined your channel. Čau. Ahoj Mášo. Čau Mášo. No hele, Emon už je tamhle. Ale tak vypni si stream, máš tam to, máš tam. A ještě... To chtělo. Ty čendo mi hoď toho moda, jestli to dá. Počkej, musím na to nějak kliknout, jakoby, viď? A dá přejít na kanál, nahlásit dočasně, uživatel, skrypt, uživatel, jo. Počkej, musím na... Hej, čendo. Skrypt, uživatel. To nefunguje, ne? Hej, čendo, ale já nemám v přátelích. Já nemám v přátelích, ale... Davide, máš v přátelích, nebo ne? Mám. Mám. No, tak ho pozvi Máša. Davide, pozvi mě. Ten stream bych chtěl zkusit poslat na nějaký ten, vole. Hej, ještě, ale já jsem zumbák. To jsme poznali, jo. Že jo? No, dobrý. Jakoby jo. Hrajem. Doufám, že mě potáháte, please, díky. El nemá to, kámo, Prime. A co to je Prime? Dene. No jo, nemám. Máš, no. Demon. To, jako to se demon. Moc nechce, no. Tak to jsme vykopra. Teď zapnu. Bole, přijmeli se nejde. Pár den. Bože! Když mi hodíš těch 200. Kdo tam má vysávat? Určitě. To je Máša. No jo, určitě. No ale jo. Jo, určitě, teď jo. To co má Denis. A já získám ten Prime. Chceš teda fakt moda, jo, Denis?
hoď ho tam, vole. Jo, dej mu moda. Asi jsi moderátor. Hej, Čendo, a já získám Prime. Tohle. Level 21 musíš mít. A jak, jaký mám já level? 12. Ježu, cože, jenom. A ten next, je kdo? To jsem já, ten co streamuje, zrovna teď. Aha, a když jsi mě Čenda, vole? Joha, on jsi mě na tvém kanálu. To jsem zjistil až teď, jo. A Demon zabiják je kdo? Ten největší frajer. Určitě. Asi jo. Zkuste ten stream poslat na nějakou skupinu, ať je tady víc lidí. Já jsem to posílal ještě na 5 lidí. Tam je, kolik tam je 5 lidí, vole, tak kdo, vole, 100% z nich hraje CS, konec, vole. Já zkusím. Ne, ale víš, kdo je těch 5 lidí, to jsem já, Honza, no. Danny. Ne, Honza se nepočítá jako to. Já to taky pozvu do skupiny. Se nepočítá. Já to pozvu do naší skupiny. Já na to koukám přes svůj ten. Dobrý, už jsem to pozval do skupiny. Takže ten na to koukáš, asi od nás jenom dva lidi, nebo kolik. Ne, nějaký já na to koukám. Rekord se mi připojil. Ahoj Kájo, nebo Kalo, nebo jak se jmenuješ. Já zeptej se, jestli nejde to, CSko. Vůbec nejde to to. Jo, já mu napíšu, jestli s náma jde. No ale jak s pro on, tak ty už ho projímáš, jo. Zdar. Jdeš. Jdeš s náma. Dáme si aha. Tam to co? Dáme si jen tak to z prdele. Dej tam workshop mapu, dej tam, jestli tam máš 3v3 nebo 2v3. Čekej. Ne, jdeme kompet a nechci hrát ty matky. No a tak vole, tak asi co jiného chceš vole hrát, asi když nikoho nemáme. Půjdeme ve 4, chceš říct. No nepůjdeme ve 4. Jo, máte mě. Nejsem Kaja, ale hudební vydavatelství a přišel jsem k vám náhodně. Hej, dej se nás ptá, kolik nás je. Ahoj. 4 mu napiš. Tam Honzo. Já mám džbánek, kdo to je? Ty. To jsou lidi, co se sem napojí. Já, Honzo. Ahoj Honzo. Ahoj Honziku. A jde s náma hrát Honza, vole. To je. Ale Honza prej nehraje CSku už. To nevadí, já taky jsem nehrál CSku a šel jsem. Tak on může díky kvůli mě jít taky. Čekaj, jako já džbánek je Honza, jo? Jo. Ne, Franta, ty vole. Franta, že já mi asi Honza, vole. To je pravda. Kalo se ptá, jestli máme vole v rámci, jakej. Hoši, kdo tam poslouchá tu televizi? Hej, Máše. Mám běž do jiný runky. Máše. Hej. Hej, tak pojďte. Dostaneš bakba. No, dobrý. Kalo je MG2 a ptá se svým muže. Jo. A pak je tam ještě... Dej nám říká, že půjde až zítra. A ten ještě jeden tam je, ten Jan, a taky říkal, že by šel jednu hru, no. A je, vyberte si vy dva. Vy Honzo, tak zapni. Honzo, zapni. Tak dáme takhle ve čtyři. Tak když tak koukejte už jí. Kalo, když tak další hru, jestli chceš hrát. Když tak, no. Čendo, ty zapínáš. Čekáme na Honzu. Já jsem tady. Na druhý Honzu Džvánka. Ale víte, co znamená Kalo? Ne. Černý. A viděl jsi, co tam napsal? Takže černý rekord, chápeš? Kámo, a viděl jsi, co tam napsal ten týpek, ten Kalo? Jo, jo. No, už mám tady to. Moderátor. Napiš tam něco, jak vypadá moderátor. Má u toho, vole, ten šrobovák. Jako fakt. No jasný. Já nic nevidím, ale... Jak to tohle prejkalo? Ano, správně, černej. No, ale víte, v jakém jazyce to je hoší? Nevíte. To nevíme. Já vím. Že to je cigánský. Já jsem to věděl. Ale tak Denis je znalec, co?
Hoši, ale máme teďka jako ohřejvá brutálec chalec, tak... Si to vezmeš brutálec chalec z počítače, no, jako nebudeš tam zase avkovat, vole. Tak to je to samý, vole, klíč nebo šroubovák. Nebo nesnad. To... Ty širou, vole. Já bych se toho třeba ani nevšiml, kdyby to tam nenapsal. Jo, no Honzo, když tak pojď na Tesco. To no, mohl by. A to je on? Ne. To je to Honzo. Jenom Honzo pojď na Tesco, je by to vyšlo. No ty máš furt lečko jo, vole. Blázen. Jsi znalec, ne? Nějaký kalo, vole. Ty už tě nebudeš cigán. To ne, no. A ten, máš se tam napíše, jděte hrát, chci vás vidět v akci. Já si. Dobrý, jdeme hrát. Když to řekl on. Já si řekl Tomáš a tak jdem dát. Když jsem neřekl, tak se přejmenu, aby se vědělo, o koho se jedná. Ty tě, kamo, ty tě úplně rozsekal. No co? Čum, napsal ti. Ne, ale jsou to základy, spíš ty určitě nebudeš moc chytrej. No jako by nejsem. Hej Honzo, pošleme TS-ko. A zase musím na plochu, mi už to nebaví. Že jsi ho kopíroval, vole. A ty si ho může vzít na tom, na streamu. Tam bylo v komentáři. Tam se nevezme. Nemůže. Ne jo. Musíš jít na plochu a poslat mi to CS-ko, teda TS-ko, jo. Okay. A to pošlu do toho, do hry. Tak tady máš ten TeamSpeak. Aby to bylo hezčí, víš? Takhle by to bylo takový chudý. Ale na hru by si to možná vypnout mohlo, jakoby. No to. Ale jakoby, že Emon, vole, můžeš dát do něj, jako jestli chceš. Přímo na ruku mi můžeš dát 200. Žádný problém. Mám to dát pryč, nebo? Jo, dejme, co tam máš ještě jinýho. To bych musel postahovat. Takže já jsem to stále, to je všechno na rychlovku, to je, musím všechno nastavit ještě pořádně a tedy a tedy a tedy. Tak to je do píči tady to teďka. Shop. User joined your channel. Čus. Nahoj. Nazdár. Můžu startovat nebo jak? Jo. Asi jo. Jaký mapy chcete? Už to nebudou vlastně, tak mi to jedno. Tak to jsem na rage. No počkejte kámo. Teďka jsem to vymyslel. Už by to tam být nemělo. Tady toho jsem dal teďka, tak to tam nemám, zabitý. Tam dal nuk. Jo. Nebo ne. Tak co, vole? To tam měl už nechat, vole.
Polomák, to je určitě ten polomák, teda tamto, no víš co myslím. To je ten černý něco, jak říkala. Honzo, ty máš zaplý toto? Co? Co? Máš zaplý, jak se to jmenuje? YouTube kanál Droid Monitor nebo ne? Mám, no. Probíhá obnovování, k obnovování, vole, zase. Ale asi ho budu muset vypnout, protože... Ale asi no. Protože ping mi to žralo. Proč tam nechal, vole, ten nuk? Protože... Furt, vole, měníš mapy, vole. Já mám černý obrazovku, guys. To nezajímá. Tak ji udělej, aby byla třeba žlutá. Máš tempery, tak nebo bílá. Hoši, budete muset číst chaty vy asi. Tak co děláš, Davide? No, jako... Mám furt čekat odvazovku. Já budu muset tady setnout kom. No, dobrý. Tak to restartni. Tak, čus. My prostě hrát nebudem, vole. Protože tam je obrázek, kámo, mě. Nebo jak se jmenuji, Danny Penny. Tam je charisma.com channel. Kde? To je ještě z dávných časů. No. To byly ještě takový ty modrý náky. To je stokrát ještě než tady to ti říkám. No tady jedno, jak to vypadá, vole. Já jsem nejlepší. To je to Lukáše, vole, jestli jde nebo nejde. User disconnected from your channel. User in your channel timed out. User joined your channel. Lukáš. Já jdu piči, tak Lukáš to je. Kalo, tak se jdeme na to, ne? Na Davida a jdeme tady s tím. Kalem. Jo, Kalo, pojď. Jak se jmenáš na tom, jakoby? Já mu budu říkat Kali. Čus. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenáš na Steamu? Sam si troska. Sam si troska. Jo. Musíš mi radši poslat urola. Jo, moment. To by asi blbost, no, posílat ten TeamSpeak do toho chatu, a tak už. Co už? I to se stává. Vadí. Mně se to sekalo strašně na tom YouTube. Co zapínám? Hledáš mě nebo mám najít tebe? User joined your channel. Pozdě. Pozdě, Davide, hele. Pozdě, Davide, už máme jakoby tady to, víš, jakoby už nemáme rádi. To. OK. Hej, vás možná najdu aj ve skupině, ne? No má na tom. V lobby. No ne, ona je zavřená, ta skupina. Lobby. Jaj. A hledáš mě nebo mám najít tebe? Ne, no pošle mi normálně jakoby to. Urlo, no. Jo, jasný moment. Není možné toto. Hoši, mi než začneme hrát, tak budou Vánoce. Jsem se zamluvil na nabíječku. Dobře, mám 5%. Poslal jsem to tam. Jo, nikdo přidejte. Ať už jdem hrát, kurva.
User disconnected from your channel. Kalo můj. Tak co? Odeslal to někdo? Kendo. Jo, počkej, gáma, nemám na se počítač. Ježíš. Miráž, Cash, Inferno, Overpass, Nuke. Tady vidím, jak padne Nuke, vole. Já jsem tě poslal, Sandrak. Já už to vidím. Jo, přijmu jsem to. Máš Prime? Jo, jo, určitě. Dobrý. Hej, ale nemůžu se připojit. Jo, počkej. Děláme na ulovi. Jo, taky založtí ty dany. Už to sázej. Ale je tam všechny mapy, kromě Trainu, Cobblestoneu, Dustu, Austria, Agency Office, no tak. A zapni ještě Prime. A ještě Prime zapni. Jo, v pořádku všechno. Tak a ještě tam dej tu Mirage, jakoby. Ne, to ne. Tak ne. Erozí. Ty pičo! Teďka se tam všechny budou napojovat. A ještě uzavřít tu skupinu. Jo, no. Pořádku. Tak. Piče, snad někoho zabiju, ty vole. Snad jo. Snad si nám 35 kilů. Tak co jsi zase prohodil za mapy? Nějaký hezký jsem tam dal. Jo, dobrý. Potom hejdám, potom office. Ne. Tak ne, no. Je a do piče. Ajaj. Je nice. Já jsem to úplně říkal. Já jsem to úplně čekal. A já čekám asi, že budu bezradný na týhle mapě už. Ale pokusím se. Hej Danny, koukni se, jak vypadá ten stream. To je nějak na kokot, koukni se. Mě to nezajímá. Ne, počkej. Já mám docela dost FPS. Pět. Cože? Ne, mám asi kolik? 50, 60, 70, 80, tak. Tam co to je dám, za zvuky? To já nevím proč, ale tato mapa, na téhle mapě mám 150, jo. Já mám. Nevím čím to je. Je dolek. Já už jsem si říkal v menu, že už to je nějaký to. No. Tak to bude zajímavá hra. Máš tam asi ty vole... Quick 20% tam nejde vidět. Část. To je divné.
koukám na to, no. Ha, ha, ha.